Větální tance jsou malá taneční skupinka. Tady je paní učitelka Helena Brázdová. Užívají všech kouzel tance a pouští s plným nasazením. Tančením se setkávají s jinými kulturami a uměním, například orientem, trejzlem, havajskými tanci, řeckými tanci, ale i základy španělského tance. Na vystoupení si nachystali klasický egyptský tanec orientu, kde ukáží spoustu orientálních prvků. Orientální tance.